Rugby. Když se řekne rugby, tak mě se vždycky vybaví takový dva pohledy. Jeden pohled je pohled hráče. Já jsem si užíval rugby někdy od 10 let a skončil jsem aktivně v 38 a musím říct, že pro mě v té době, v té aktivní kariéry, rugby byla obrovská zábava. A já musím říct, že pro mě byl prostě každý utkání byl zážitek a já jsem byl typický tím, že mi bylo jedno, za který tým hraju, hlavně abych hrál. A to je myslím ten takový to nadšení a z té hry a láska ke hře, která mě prostě provázela celou tu kariéru. A když jsem skončil, tak najednou jsem zjistil, že je svým způsobem moje povinnost se pokusit o to jako trenér zprostředkovat ty krásné zážitky i mladým hráčům a hráčkám. A dneska, když by se mě někdo zeptal, co pro mě znamená rugby z pohledu trenéra, tak bych asi, bych měl odpovědět krátce řekl, že to je obrovská příležitost a obrovský výchovný nástroj, jak působit v dnešní době na mladý kluky a holky a pozitivně ovlivňovat na celý život. Já jsem přesvědčený, že příprava, kterou projdou děti do, řeknu, 20 let, tak opravdu je to příprava na celý život a jestliže pak u rugby zůstanou, což si myslím, že by měl být zásadní úkol pro trenéry, připravovat děti tak, aby vlastně se chystali na velký rugby, který začíná ve 20. A aby z toho nebyli nějak frustrovaní, nebo když začínají a hned jim to zrovna nejde, takže vlastně ta kariéra, ty kroky, které se budou zlepšovat, jsou pozvolný, aby vydrželi, aby vlastně to chápali jako opravdu přípravu na to velký rugby, který začíná ve 20. A výzva, zase abych řekl jako výzva pro hráče, tak samozřejmě, když se podíváme na rugby trošku zblízka, tak rugby je opravdu úpolový silový sport, kde vlastně každý kontakt je taková malá výzva. Ano. A snaha přehrát soupeře a vyhrát zápas, tak nemůže se obejít bez toho, aniž byste na hřišti nedali maximální úsilí úplně do všeho. Do každého kontaktu, do každé skládky, do každého útoku. A to si myslím, že je na jednu stranu je to opravdu tvrdý, ale ten zážitek, když zápas skončí, tak je úžasný. A ty emoce jsou asi se nedá k něčemu jinému přirovnat. Jsou prostě jednoduše úžasný. A samozřejmě rugby není jenom na hřišti, ale strašně důležitá věc je, aby hráči fungovali mimo hřiště. Já myslím, že se to u nás v klubu daří velice dobře. A to si myslím, a teď přejdu takový můstek na výzvu pro trenéry. Já si myslím, že v dnešní době výzva pro trenéry je nejen připravovat ty hráče pro ten sportovní výkon jako takový, ale aby je vychovávali v těch správných hodnotách a v souladu s těma hodnotama a aby kladli důraz opravdu na to, aby budovali silný tým i mimo hřiště, protože když ty hráči nebudou kamarádi mimo hřiště, tak jim to nebude fungovat ani na hřišti. Takže taková trenérská výzva, bych řekl, hodně přemýšlet o tom, jak působit pozitivně na ty kluky a holky a aby se zlepšovali nejenom na hřišti, ale i v tom, i mimo hřiště a vlastně ve svém životě.
A proč rugby? Já už jsem tady toho řekl teďko hodně, ale myslím, bych to měl shrnout, tak opravdu říká se, že, a já s tím naprosto souhlasím, že sport je příprava na život a u rugby to platí dvojnásob. Prostě protože ten přístup, který předvádíte na hřišti, tak vás natolik přirozeně zocelí, že pak i v životě, když narazíte na nějaký problémy, tak se s nima jednoduše vypořádáte. Možná jsem nezmínil, nebo jenom krátce, že i vlastně ty rugbysti nejenom na hřišti spolu drží i mimo hřiště, a to se projevuje i v tom životě. Samozřejmě to má to i mezinárodní přesah, když přijdete jako rugbysta kamkoliv ve světě a setkáte se s jinou skupinou rugbyou, tak okamžitě jste kamarádi a všichni vám určitě pomůžou. Já mám osobní takový zážitek, když jsem na sklonku své hráčské kariéry, jsem se zdržel na půl roku v Kanadě a do dneška tam mám spoustu kamarádů a vlastně tam nebyl okamžik, kdybych se cítil nějak jako odcizeným prostředí nějaký, nebo tak. Bylo to prostě úžasný půl rok a strašně mě to posunulo nejenom v tom pohledu na rugby, protože tam ten tým to dělal velice dobře, ale i když jsem se vrátil, tak jsem opravdu si jenom potvrdil, že rugby je mezinárodní sport a máte přátelé po celém světě.